České znění připravila Česká televize. Nice. They'd rather kiss you than kill. They'll want to give you a chill. And they never drink blood. They say that it tastes like mud. They're into bats, like cats and rats. They are the ketchup vampires. You'll get a bang when they flash their fangs. Here come the ketchup vampires. Here come the ketchup vampires. Tato legenda, kterou vám chceme vyprávět, je všeobecně známa. Nikdo už asi nespočítá, kolik bezesných nocí má na svědomí tajemný muž, který kdysi žil na strašidelném hradě v Transylvánii. Právě on, hrabě Drákula, se stal tvůrcem nového druhu nočních bytostí, nazývaných upíři. Na sklonku svého dlouhého života se hrabě Drákula uchýlil do ústraní, aby v klidu sepsal všechna strašlivá upíří tajemství. Tento spis je znám jako Drákulova závěť. Obsahuje i podrobný popis přísně tajného obřadu, při kterém jsou zasvěcováni noví upíři. Obřad se nazývá Matura vampira a bez něho nemůže vzniknout žádný nový upír. Ale upíři, se kterými se dnes setkáme, mladý Morris a Margareta, nežijí na hradě, ale v cirkuse. Nejsou to totiž obyčejní upíři, ale upíři kečupoví. Na zdraví. Morrisi. Morris a Margareta cirkus milovali a udělali takovou kariéru, o jaké se nikdy žádnému upírovi ani nesnilo. Ale jak léta míjela, stal se největší pýchou Morrise a Margarety jejich syn Pino. Skvělý. Takovou rajčatovou šťávu neumí nikdo na světě. Jde trénovat na hrazdu. Není to ani tak dávno, co jsem to dělávala taky. Ale teď jsem na ty vejšky nějak moc kulatá. Radši se pustím do těch účtů. Dobře. Ano, a Margareta se starala o účetnictví. Jejich syn Pino zatím vyrůstal v artistu, jehož odvážné kreace brali dech ještě víc, než kdysi umění jeho rodičů. Ale na obzoru se začínaly stahovat mraky. I upíry může pronásledovat minulost a k té patřil zlotřilý Ricardo a jeho lidský kumpán Roquefort. Je na čase pustit se do práce, Roquefore. Potřebujeme prachy. Jasně, šéfe, já bych měl plán. Jo. Ricardo a Roquefort se časem vypracovali v prvotřídní kapsáře. Když potřebujete plnou peněženku, není nic snazšího, než si ji už plnou vzít. Hele, vidíš to? Můj bývalý šéf Morris a jeho světový číslo žonglování rajčatama. Ty ubohej cirkusovej šašku, kdybys věděl, jak směšně přitom vypadáš. Ale s tím je konec. Dostal jsem nápad. Ano, šéfe? Budu potřebovat za prvé slušný šaty. Nejlíp snad novej smoking. Prostě to, co nosej bohatý chlápkové. Rozkaz, šéfe. Ricardo a Roquefort získali díky svému zlodějskému umění všechny potřebné maličkosti, které opravdovému boháči nesmějí chybět. Teda, šéfe, v tomhle mohozu vám to sekne, no, jako vždycky. Musím vypadat vznešeně, vždyť jsem přece upír. Jsem přímý potomek hraběte Drákuly a ten nikdy nenosil nic jiného než bezvadný smoking. Poslední dobou náš cirkus nějak zvlášť nevydělává. Viděl jsem to, šéfe, všechno je v kufru a klíče má v maringoce. Dobře, Roquefore, převleč se. Morrisi, takovej chlec jsme se neviděli. To snad není pravda, to je Ricardo. Ani si neumíš představit, jak dlouho jsem se na tuhle chvíli těšil. Můžeš mi odpustit, co jsem ti tenkrát provedl. Samozřejmě. Tak fajn. Doufal jsem, že to budeš brát takhle a jestli nic nenamítáš, buď je na menší oslavu. To je neuvěřitelné.
Senzace! Au! To snad není možné, to je Ricardo, ahoj, pro mě. To nemuselo být. Víš ještě... Jak jsi mi kdysi bral hračky, Ricardo? To jsem snad teď nebudeš tahat, že ne, Morrissey? Vždycky ukradl všechno, co zrovna nebylo přivitý. Je to tak. Vyváděl jsem za mlada hrozné věci. Jednou si mi rozbil auto a ta holka, no přebral si mi holku a ukradl si mi peníze. Vypadá to jako kniha. A to Třeba se jednou naučím číst. A hele, prsten z rýzího zlata. Děkujeme za krásný večer, Ricardo. Dobrou noc. Potěšení je na mé straně. Ty jsi opravdový kavalír. Víto, Kamarád. ohromný večer. Ricardo byl opravdu moc roztomilý. Tady, šéfe. Ano, fajn. Dělej. Jsou v tom až pokrk. Všichni budou myslet, že to udělali oni. Zatracený upíři. Ukradli celou tržbu a prohýřili na večírku. Vylezte ven, zloději. Z čeho budeme živi? Vylezte. Koukejte, zmizet a už se nevracejte. Počkejte, prosím. Nechceme vás tady. Zmizte! Běžte pryč! Nechceme vás ani vidět. Teda Rockfore, na jeden večer je to slušný výdělek, ne? No tak, dej to sem. Dej sem všechno, co si našel v jejich maringoce. Dělej, rychle. No. Měli tam jen šaty a starou červenou knihu. Cože? No knihu, nic jiného. Jo, tenhle prsten. Tu máte. To je ten prsten, co se v našem rodu dědí s naším erbem. To museli být dost zazobaný v té Transylvánii, že jo, šéfe? No, nebyli na tom nejhůř, to se spolehní. Skvěle. Vzhůru na cestu. Proč říkali, že jste ukradli celou cirkusovou tržbu? To není pravda, že ne? To víš, že ne. Ne, to udělal Ricardo. Ano. Udělali jsme chybu, že jsme tomu mizerovi věřili. Měl jsem si dát pozor, vždyť ho znám. Uvidíte, že to dobře dopadne. Jdeme dál. Na chvilku se tady posadím, jestli můžu. Nakonec to dobře dopadne, zlato. Hej, něco jede. Prima. Ale brzy se všechno obrátilo ještě k horším. Bez domova a bez přátel byla upíří rodinka v zoufalé situaci. Dokonce i počasí se zhoršilo a Pino se musel snažit ze všech sil, aby jeho rodiče nepropadli trudnomyslnosti. To je hrůza, už i počasí je proti nám. Udělali jsme pěknou hloupost. Vy za to nemůžete. Co kdybychom to tu nechali? Máš pravdu, nebudem se s tím cít. Ne, v té truhle je celý upíří odkaz tvých předků. Takové věci nemůžeme jen tak nechat ležet. Ne, že by je to nelákalo. V době, kdy se počasí umoudřilo, byla naše upíří rodina úplně skleslá a vyčerpaná. Byli to kečupoví upíři, tedy kečupíři, a jako zapřísáhlí vegetariáni jen těžko scháněli v cizím prostředí vhodný zdroj obživy. Já už nemůžu udělat ani krok. Margareto, má lásko, posaď se a odpočiň si. Pomůžu ti. Děkuji ti. Kdybych tak měla kapku rajské šťávy. Poslyš, tati, tamhle jsou nějaké obchody. Půjdu se podívat po něčem k jídlu. Jsem vám na obtíž, Morrissey. Jsem tak stará a tlustá. Oba už jsme na cirkus trochu staří. Možná to takhle bude lepší. Ale co Pino, Morrissey? Víš, jak miluje cirkus. Musí z toho být velmi nešťastný. Rajčata, kečup, rajská šťáva. Něco mě napadlo. Myslím, že jsem na to přišel. Támhle prodávají hranolky. A na hranolky se přece dává kečup. Hej! Výborně, jsme zachráněni. Tamhle v tom stánku určitě dostaneme napít kečupu. Kečup. Tak jdeme.
snad není pravda. Tohle mají To se zavřeno. může stát jenom nám. Je to moje vina. Měl jsem být opatrnější na ten klíč od pokladny. Ty za nic nemůžeš, to Ricardo. Celý život jenom okrádal každého, kdo si to nechal líbit. Abychom nakonec nemuseli jíst krvavá jelita. V téhle rodině se krvavá jelita nikdy jíst nebudou. Hlavu vzhůru, mami, to by bylo, abych v celém městě nenašel něco k jídlu. Chlapče zlata, v popelnicích. Aha, podívejte, co jsem našel. Vyrobeno z nejkvalitnějších rajčat v Evropě. Rábenštejnský kečup. Čistý produkt ze zámku Rábenštajn v Rábenštajnském kraji. To je báječné, poslyšte, nejsme náhodou v Rábenštajnu? Ten kečup fantasticky voní. Jestli jsme v Rábenštajnu, tak ten zámek, kde ho vyrábějí, nemůže být daleko. Ta firma ho má dokonce ve znaku. Zámek Rábenštajn. Vypravím se tam, pěstujou tam rajčata. Ale možná, že by se jim nelíbilo mít tam upíry? Počkej, mně se ten nápad moc líbí. Ať Pino zaletí do zámku a zjistí, jestli nepotřebují pár kečupomilných upírů. Určitě nás tam nechají. Dej na sebe pozor a nebuď tam dlouho. Přines trochu kečupu. Neboj. Snad letím správným směrem. V Rábenštajnu jistě nebude víc než jeden zámek. O, Morisi, co si počneme, když nám to nevyjde? Neboj se, Pino už něco vymyslí. Či nebýt, toť oč tu běží. Je důstojnější strpět To je pomyšlení, Shakespeare. že násilnická sudba do nás buší, nebo vzít Kdo je to? zbraně na moře trápení a tak s ním skoncovat, Není špatný. umřít, spát a dost. Že sní, Rajská šťáva. To je ono, jsem tu správně. Senzace. Cože? Někdo tu je? Kam to zmizelo? Jednou to tady vážně budu muset dát do pořádku. Ale kdy? Pomoc! Pomoc! Člověk by čekal, že v konzervárně by mělo být spousta otvíráků na konzervy. No ne, výborně. Zdá se, že ten člověk potřebuje pomoc. Snad se mi to povede. Jak ho přesvědčím, že potřebuje zrovna mě? Nejde to. Musím vymyslet něco jiného. Do toho, Pino. Rychle. Teď tohle. Raz, dva... Ne, zadržte. To je práce pro mě. Vydržte. Půjčte mi tu konzervu. Je upír, co ode mě chceš, jdi pryč, neubližuj mi. Já vám nechci ublížit. Spíš si ublížíte sám. Ale co chceš dělat? To je rajská šťáva. Ale ty jsi opravdický upír, viď? Vždycky jsem si myslel, že neexistujete, ale jestli ano, tak jste ohromně zajímavý druh. Prosím. Samozřejmě, že existujeme. Myslel jsem, že se vyskytujete pouze v legendách. A kde by se ty legendy vzaly? Máš pravdu. O tom jsem nikdy nepřemýšlel. Co vlastně o nás víte? Moc toho o vás nevím, ale nemáte zrovna tu nejlepší pověst. Nejspíš jste slyšel, že létáme nocí a vysáváme krev nevinných obětí. Neubližuj mi, upíre, nech mě! Já nejsem zlý. Prosím. Jestli tomu dobře rozumím, tak si druh upíra, který se živí jen rajskou šťávou. My jsme něco jako upíři vegetariáni. Věděl jsi, že v tomhle zámku zpracovávají rajčata? Že z nich děláme rajskou šťávu, protlak a nejlepší kečupy na světě? Vím to. Pojď sem, nechceš ty ukrást naší rajskou šťávu? Nechceme nic ukrást, chceme si na ní vydělat. Omlouvám se. Napijeme se na upíry. Na upíry a na lidi.
Cože to tomu klukovi tak trvá? Aby se tak Pinovi něco stalo, Morrisi. Teď legendy stranou. Co tu vlastně chceš? Práci. Myslím, že byste tu nějakou pomoc potřebovali. Máš pravdu. Budeme pracovat i zadarmo. Říkáš budeme? Jsme 3. Maminka, táta a já. Nebudete litovat, rajčata. A kromě toho budete mít vždycky po ruce 3 otvíráky. Něco mě napadlo. Ty býváš vzhůru v noci. A vážně umíš lítat? To se ví. Předvedu vám to. To je ono. Bude z tebe skvělý noční hlídač. Jsem přijat? Ruku na to. Fajn. Ale mám jednu podmínku. Slib mi, že moje vnučka Byla se nedozví ani o tobě, ani o tvých rodičích. Chápej, bez tak si myslíš, že jsem cvok. Žádný strach. Ubytuju se s rodiči dole ve sklepě a budeme tam potichu jako myšky. Ale teď už budu muset jít. Naši už jistě mají starost. Dobře. Tu máš. Vem jim trochu šťávy. Dobrou noc a díky. Dobrou noc, vrať se brzy. Určitě se mu tam něco stalo, Morrisi. Ahoj. Pino. Máme po starostech. Sehnal jsem pro nás práci i s bydlením. Pino. Vážně, Jsem na tebe hrdý, synu. Na? Rajská šťáva. Pino, doufám, že jsi jim nemusel lhát, nebo ano? Ne, prostě jsem tam šel a řekl pravdu, že lepšího pomocníka neseženou. Budeme žít v obrovském zámku, plném rajské šťávy a šéfovi vůbec nevadí, že jsme upíři. Aha, už vím. To bude dobrota. Ano, stará dobrá chemie. Takhle to mám rád. Jo. Zdravím vás, profesore. Přišel jsem si jen pro klíč. Jistě. Dočista jsem zapomněl na klíč. Jsem tak trochu mimo. Když mi dáte klíč, tak hned zmizím. Ano, počkat. A tady jsou, hned je vytáhnu. Tak, myslím, že zrovna tenhle je od sklepa, kde skladujeme konzervy. Vypadá to tam dost hrozně. Nezapomeň, že se máš vyhýbat Bele. Nepřeju si, aby se dozvěděla, že zaměstnávám upíry. A teď koukej honem zmizet. Byla. Rychle, Pino, leď. Dobře, dík. Leď. Tady jsi. Nevypadni z okna. Není ti nic, dědečku? Co pak, já chci sem jen pustit trochu čerstvého vzduchu. Auaj. Zase mi něco uteklo ze zkumavky. To víš, pokusy nemají vždycky rajskou vůni. Ty jsi legrační. Můžu jít v sobotu večer na maškarní do tenisového klubu? A proč bys nemohla? Díky, dědo. Moc se těším, budou tam všichni. Ahoj. To bylo ochlup. Mohlo to prasknout. Budeme bydlet na zámku jako zamlada v Transylvánii, to bude krása. Jsem tady. Dámy a pánové, račte jít za mnou. Prohlídka nového luxusního apartmá právě začíná. No, prosím. No ne? Račte si povšimnout zvláštní výzdoby ve stylu skladiště odloženého harampádí. Já vím, dá nám to dost práce, ale představte si ty možnosti. Morrisi, co tomu říkáš? Říkám, že je to rozhodně lepší, než mrznout někde v dešti. Zkusíme to tady. Tak pojďte, prozkoumáme to. Zapomněl jsem vám říct, že tady můžeme zůstat pod jednou podmínkou. Pod jakou? Profesor Rabenstein má vnučku jménem Bela. Nesmí se dozvědět, že tady bydlíme, jinak může profesor zrušit naši dohodu a vyhodit nás odtud. Tak, tady je světlo. To už je lepší. To nemyslíš vážně, takových krámů.
Ne, to nejsou krámy, ale fantastické starožitnosti. Podívejme se. Moji staří známí. Vinné sudy. Nejspíš budou prázdné. Tamhle nic není. Aha. Tohle už vypadá líp. Ročník 1934. Jestli tu na tebe čeká od roku 1934, tak může ještě počkat, než to tady dáme do pořádku. Dobře. Snad to vydrží, lásko. Tak co? Co kdybychom si z těch sudů udělali postele? Borisy, tvoje nápady jsou k nezaplacení. Ano, jasně, je to skvělý nápad. Postel ze sudu od vína. Bude se nám sladce spát ve vůni Bordeaux, má lásko. Prosím tě, Pino, přines naši truhlu. Ne, pořezal jsem si ruku. Cože? Pino, rychle, najdi mi obvaz lékárnička, je určitě až ve spod. Co je tohle? Nějaké ozdoby? Ne, pečetní vosk? Různé bylinky? Ne, žaludeční kapky? Ne, pytlík knoflíku? Tady je to. Rychle, synu, víš přece, že nesnáším pohled na krev. Nebuď taková citlivka, na to se neumírá. Už je to lepší. Co to vlastně bude? Manželská postel ve stylu raného francouzského Bordeaux. Výborně, tati, jenže mě by se z téhle vůně točila hlava. Já si udělám pelíšek jinde. Ahoj. Na zuby. Tohle jsem v životě neviděl. Taková zvláštní kniha. Co je to? Hej, mami, co je to? Co, zlato? Co je to? Ale nic. Radši mi ten starý krám dej, já ho zase někam uklidím, synu. Postačí Pinovi taková odpověď? To se dozvíme příště.